Skupiny Kabát, ahoj, tady v Hradci! Co tomu říkáš, kdy to bylo, pane? No, tak jako šlo to, no. Co ten Kabát jako, nebo co to bylo? Kabát, jako? Jo, Kabát jsem neměl, měl jsem jenom mikinu, měl jsem tričko, ale Kabát jsem si zapomněl doma. Jo. A jinak, jako co tomu říkáte, pane? Tak určitě jsme do toho dělali to srdíčko. Bojovali jsme, klouzali jsme se po ledě. Ale nestačilo to. A co vy, pane, jak se vám to líbilo? No, já bych řekl, že to bylo málo. To srdíčko prostě nestačilo. Jak málo, myslíte málo? Publikum na nás mělo, na něm si mělo navíc a... Ať se snažili, já jsem jim říkal, jděte dopředu, jděte dopředu. Bojovali jsme, ale my jsme bojovali. No jo, ale 10 dopředu, není to pozdě, no, není to pozdě. Tak určitě, stám určitě, se já. Určitě. 10 hodin. Máme chvíli, že máme volné pódium. Nevadí. Byste na pódium, třeba YouTube, nebo něco podobného. Co? Co ti na to říkám? Tohle. Já bych samozřejmě šel a rád, ale není přece v našich silách strapňovat místní skupinu. Myslím si, že takovýho publika bys ještě měl hodně. Tak mě se zastavili. Když mě zastavíš, tak já tam budu. Skupiny Kabát, ahoj, tady v Hradci!